Zeměměřický úřad je organizace, která zajišťuje geodetické, geografické a kartografické informace pro státní správu a odbornou veřejnost. Mezi jeho nejvyužívanější produkty patří ortofoto, základní báze geografických dat a státní mapové dílo, které jsou pro uživatele dostupné formou webových služeb a aplikací. Zeměřický úřad je státní organizací a jak ze samotného názvu vyplývá, zabývá se přípravou a zpracováním geodetických, geografických a kartografických informací a tvorbou kartografických produktů, které jsou pak následně používány, dá se říct, ve všech orgánech státní správy. Mezi produkty, které jsou u nás nejvíce používané, patří samozřejmě geodetické základy, současně s ČEPOSem, které jsou používány vlastně při veškerém vyměřování na území České republiky. Z těch geografických produktů jsou nejvíce využívány samozřejmě ortofotografické zobrazení České republiky, které je velmi známé, a pak základní báze geografických dat České republiky, takzvaný ZABAGET, no a samozřejmě i státní mapová díla, které vydáváme ve webových službách v digitální verzi. Zeměměřický úřad také spolupracuje a pracuje v oblasti a je velmi aktivní v oblasti mezinárodní spolupráce. Spolupracujeme se všemi zeměměřickými službami okolních států. Usilujeme o to, aby jsme dosáhli harmonizace našich produktů, ať už geodetických, geografických nebo kartografických, aby jsme dosáhli harmonizace na státní hranici. A v rámci spolupráce s asociací Eurogeographics pak vytváříme panevropské produkty, které slouží ve prospěch orgánů organizací Evropské unie, respektive Evropské komise. Pro účely GIS je asi nejzajímavější ZABAGET, čili vlastně vektorový model území, který má svou polohopisnou a výškopisnou část. ZABAGET vede úřad už od roku 1994 a aktualizuje jak z vlastních zdrojů, tedy převážně z leteckých snímků a terénním šetřením, tak také využíváme data centrálních orgánů státní správy, která se snažíme verifikovat a co nejlépe polohově umístit. Polohové přesnosti databáze věnujeme v posledních letech zvýšenou pozornost, dokončili jsme zpřesnění komunikací a vodních toků a nadále pracujeme na zpřesňování stavebních objektů, pro které využíváme hodně data katastru a RUJAN. V příštím období se chceme soustředit na doplnění výškových dat k vybraným typům objektů ZABAGET, proto jsme rozšířili fotogrametrii a uvažujeme o doplnění senzorů. Data ZABAGET jsou hlavním podkladem pro tvorbu státního mapového díla a vzhledem k přesnosti jsou použitelná i pro nově vznikající mapu měřítku 1:5000. Data ZABAGET jsou určena pro využití v informačních systémech veřejné správy i samosprávy i pro širokou veřejnost. Předpokládáme, že po implementaci směrnice o znovu využití veřejných dat Evropské unie budou tato data poskytována v režimu otevřených dat. Připravené datové sady, jako například ZABAGET, ortofoto nebo základní mapy, zpřístupňujeme pomocí našich prohlížecích služeb. Tyto prohlížecí služby jsou dostupné v našich aplikacích. Od poloviny roku 2020 jsou k dispozici nové responzivní aplikace Geoprohlížeč, Archiv a analýzy výškopisu. Tyto nové aplikace tematicky združují všechny naše původní aplikace. Společným znakem těchto nových aplikací je jednotné uživatelské prostředí a stejná technologie. Nabízí to však mnohem víc. Snahou bylo, aby uživatelé, kteří se orientují v jedné aplikaci, například geoprohlížeči, neměli problém orientovat se v našich dalších aplikacích. Zároveň bylo důležité, aby tyto aplikace byly použitelné na dotykových zařízeních, zejména na těch mobilních. Aplikace Archiv, která nově združuje archivní mapy a archiv leteckých měřických snímků, bude dále nabízet nové datové sady, na čemž usilovně spolupracujeme s kolegy z Ústředního archivu zeměměřictví a katastru a také s kolegy z odboru v Pardubicích. Příprava nových datových sad však znamená mnoho práce jak v archivu, tak v našem oddělení, než budou moci být dostupné v aplikacích pro uživatele. Nad výškopisnými daty, které spravuje zeměměřický úřad, lze provádět různé analýzy. Tyto analýzy jsou dostupné na našem serveru pomocí volně dostupných geoprocessingových služeb. Pro uživatele je připravena aplikace analýzy výškopisu, kde může analýzy provádět úplně každý. Výsledky je možné také prohlížet ve 3D prostředí. Budeme rádi, když si naše nové aplikace vyzkoušíte. Průběžně pracujeme s ohlasy uživatelů a snažíme se doplnit nové žádané funkce a také opravit nahlášené chyby. Tyto aplikace děláme především pro vás. Proto budeme rádi, když si aplikace vyzkoušíte a napíšete nám vaše názory a podněty.
Zeměřický úřad připravuje celou řadu inovativních projektů. Usilujeme o to, aby naše produkty, služby byly samozřejmě co nejkvalitnější. A my sami o sobě tomu můžeme přinést hodně, ale pokud nám budou naši uživatelé pomáhat tím, že nám budou dávat připomínky, dokonce i kritické, tak určitě nám pomůžou ty produkty dál a dál zlepšovat a zkvalitňovat.